Dobrý den. Nacházíme se ve skvěle vybaveném městě Unhošť, pouhých 10 minut od hranice Prahy. A dnes bych vám rád představil cihlový byt 3+1 v podlahové ploše 60 metrů čtverečních, ke kterému navíc patří i podíl na společné zahradě za domem. Jak vypadá okolí domu, jste už viděli. Teď se můžeme jít podívat do bytu.